A zdár, tady Klapáto, nastartujeme si Z-ku, asi po 10 letech. Motor je po generálce, nádrž je prázdná a pustíme se do toho. Vezmeme si benzín z pily, dáme tam trošku. Tak. Pustíme si benzín. Aby chytit na první šlápnutí. Uvidíme. Takže takhle startujou stroje mistrů, jo? Zkusíme to ještě jednou.